Ahoj, cestovatelské rodinky. Nejste už na cestování sami, kapku jste se rozrostli a přemýšlíte, zda je Vietnam vhodnou zemí pro objevování s vašimi ratolestmi? Bojíte se, že děti nezvládnou dlouhou cestu letadlem, že jim nesedne místní jídlo? Řešíte, jak se vypořádají s odlišným klima, nebo zda se dokonce na dovolené nebudou nudit? Otázky, které si asi všichni rodiče pokládají, když přijde řeč na rodinnou dovolenou. Žádný strach, poradíme vám, jak na to. Měli byste vědět, že vietnamská kultura je velmi prorodinná a Vietnamci děti milují. Počítejte s tím, že i vaše dítko se velmi pravděpodobně stane středem pozornosti a pokud má navíc modré oči a blondňaté vlasy, bude zaručeně místní celebritou. Vidím to při každé své cestě do Vietnamu. Děti jsou výborným tématem konverzace a jistě budete nejednou požádání o společnou selfie. Začneme ale přípravnou fází. Každé, i to nejmenší dítě, mířící do Vietnamu, musí mít svůj vlastní cestovní pas. Záznam v pase rodičů již nestačí. Na číslo pasu je také nutné vyřídit vlastní turistické vízum. Očkování není povinné. My vám však doporučujeme osvědčenou cestovatelskou očkovací klasiku. Žloutenku typu A a B, břišní tyfus a tetanus. U dětí je to ale opravdu na vašem zvážení. Více očkování do Vietnamu se dozvíte v našem dřívějším videu, kde se věnujeme i bezpečnosti. Odkaz najdete přímo pod tímto videem. A co letenky? Pokud vašemu dítku nebude v době odletu a návratu do České republiky ještě 12 let, nabízí aerolinky až na výjimky zajímavé dětské slevy. V případě, že máte opravdu malého potomka, kterému ještě nebyly 2 roky, platí plus minus 10% dospělácké ceny a letištní taxi. Suma sumárum je to přibližně 3000 korun se vším všude. Takto malé děti však nemají nárok na vlastní sedadlo, takže budou celou cestu sedět na vašem klíně. Na druhou stranu, a pokud aerolinka potvrdí dostupnost, děti do 11 kg mohou spát v postýlce, která se zavěsí na přepážku v letadle. Letecké společnosti mají v sedadlech zabudované zábavní systémy, v nich jsou pohádky a filmy pro děti nebo hry. V sedadlech jsou i zásuvky, kam můžete připojit vlastní tablet, notebook a sluchátka a děti tak mohou sledovat filmy, které jste do zařízení předem nainstalovali. Malým dětem vezměte do letadla jejich oblíbené hračky a knížky. Na všech letištích odbavují rodiny s dětmi přednostně. Z vlastní zkušenosti i zkušenosti našich klientů můžeme říci, že malé děti snáší cestování letadlem velmi dobře. Ani samotný let nemusí trvat dlouho. Pokud si zvolíte pro cestu společnost Bamboo Airways, která nabízí mezi Prahou a Hanojí přímé lety, bude cesta trvat průměrně 12 hodin. V případě, že byste si cestu raději zpestřili přestupem, je to také dobrý nápad. Do cíle se sice dostanete o něco později, ale děti budou mít možnost se alespoň probehnout po přestupním letišti. Mnoho užitečných rad o letenkách a aerolinkách najdete ve videu Jak se dostat do Vietnamu. Odkaz najdete opět dole pod tímto videem. Další častá otázka od vás. Jak je to ve Vietnamu s hotely? Počítejte s tím, že v pokojích v klasických hotelích, které mají 3 a více hvězdiček, může být maximálně 1 přistýlka. Pokud máte 2 děti do 12 let, pak hotel obvykle dovolí, aby jedno dítě spalo na posteli s rodiči, což ale sníží spací komfort všech 3 osob. Pokud máte děti starší 12 let, budete už potřebovat 2 pokoje. A kam s dětmi ve Vietnamu vyrazit? Pokud jste akční rodina a rádi poznáváte, doporučujeme vám soustředit se na 1, maximálně 2 části země. Severní a střední část a jih a podobně. Na severu a ve středním Vietnamu tak může velmi zajímavě vypadat třeba kombinace hlavního města Hanoi, zátoky Halong a historického města Hue. Kousek od Hue je pak přístavní městečko Hoi An, kde jsou i pláže. Pokud byste se raději zdrželi na jihu, velmi doporučujeme přílet do Saigonu, výlet do delty řeky Mekong a pobyt v přímořské oblasti Mujné. Na našem webu pro vás máme 2 bezva cestovní itineráře vytvořené speciálně pro rodiny, otestováno dětmi. Mrkněte na odkazy níže a inspirujte se. Je ale úplně v pořádku, pokud se rozhodnete pro pobytovou dovolenou a společný čas strávíte v hotelu s bazénem u pláže. Určitě si to užijete. Všechno je samozřejmě podmíněno vhodným ročním obdobím.
Pokud nemáte doma zóna malého dobrodruha a chcete zůstat spíš na jednom místě, nejpohodlnější vietnamskou destinací pro vás bude ostrůvek Phucoc. Vyhnete se tak trochu velkoměsta a únavnému horkému počasí. Na Phucocu je příjemně, když je horko. Stále tam totiž pofukuje přímořský vánek a vy můžete vegetovat ve stínu slunečníku. Phucoc navíc nabízí spoustu možností, jak využít volný čas. Projížďka na kole, prohlídka džungle, zoo, perlová farma, pepřovníkové plantáže, továrny na rybí omáčku a podobně. A kdybyste se náhodou nudili, můžete se zajít podívat na vietnamský trh a koupit si třeba nějaké ovoce. Vše je kousek pěšky. Na závěr několik věcí, na které je dobré se zaměřit. Za prvé, nepijte vy ani vaše děti vodu z kohoutku. Pokud je to jen trochu možné, vyhněte se jí. Stejná cestovatelská zásada platí i pro let. Za druhé, místní kuchyně většinou není vůbec pálivá a nabídka ovoce je ohromující. Dostání jsou také mezinárodní jídla jako pizza, těstoviny nebo zmrzlina. Potraviny v jídelnách si nechte vždy důsledně připravit. Platí to hlavně pro maso, které by mělo být dostatečně propečené. Za třetí, kojení na veřejnosti je ve Vietnamu zcela přijatelná. Potřeby pro miminka koupíte ve velkých městech. Za čtvrté, na motorku svoji ratolest raději neberte. I když Vietnamci a i někteří cestovatelé se svými malými dětmi na motorkách cestují, my vám to nedoporučujeme. Ty bouračky nevypadají vůbec dobře. Za páté, moře ve středním Vietnamu je občas pěkně vlnité. Pozor na to, některé proudy jsou silné. Za šesté, pokud to jen trochu lze, vyhněte se přesunům autobusem. Pro děti to může být totiž velmi zlouhavé. Jak to děláme my v Goutu? Na kratší přesuny volíme pohodlná auta se zkušeným místním řidičem, který vás bezpečně dopraví na jakékoliv místo. Není to nějak finančně náročné a hlavně vám odpadne zbytečný stres a nepohodlí. A jsme na konci. Vietnam je velmi bezpečná země a pro rodiny s dětmi nadmíru vhodná. Cestu naplánujte s dostatečným předstihem a přihlédněte k věku dětí, jejich fyzické kondici, případně zájmu. Pamatujte, není chybou cestovat s dětmi. Chybou je nepřizpůsobit program jejich schopnostem. Nezapomeňte, že jsme tady pro vás a rádi vám s cestovním itinerářem pro vaše nejmenší poradíme. Napište, zavolejte, stavte se za námi a hlavně užijte si Vietnam s celou rodinou.